Pěkný večer, dámy a pánové. Krátce před 20. hodinou vás jménem podnikatelské platformy Hlas srdečně vítáme na dnešní talk show. Začneme, jak je a jak bylo avizováno ve celou hodinu, tedy ve 20 hodin. V tuto chvíli si ještě prosím můžete přečíst pravidla online talk show, která máme na tom našem prvním slajdu. Vy se postupně přihlašujete, ještě počkáme na další hosty. Dole na liště už můžete vidět také našeho dnešního hosta, kterého budu zpovídat. Romanu tady srdečně vítám, ale ještě zatím neoficiálně. Ve 20 hodin už se pohovoříme a budeme mít určitě příležitost si dnes opravdu popovídat a prožít si svůj vlastní event. Takže vás všechny tady srdečně zvu. Ještě prosím, vydržte pár minut. Počkáme na další naše hosty, kteří se postupně budou přihlašovat a ve 20 hodin, takže za pár minutek bychom začali. Děkujeme moc. Mě to změnilo zase.
Dobrý večer, dámy a pánové, vážení hosté, vážení posluchači, vážení diváci. Vítáme vás na dalších pravidelných online talk show v rámci podnikatelské platformy Helas, které pro vás tradičně, už mohu říct si tradičně, připravujeme, protože se jednoduše nemůžeme vidět naživo, nemůžeme pořádat jaksi face to face online konference, které právě jsme museli takto zařídit a už nějaký ten týden je prezentujeme takto pro vás. Ať už v rámci celé České republiky nebo i zahraničí, tak to je jedna z výhod právě takovýchto online talk show, že se můžete připojit vlastně ze všech koutů, kde se zrovna nacházíte, a tak i v těch online našich pořadech jsme museli najít něco na tom pozitivního. Máme za sebou několik takovýchto online talk show a vždy poměrně s velkým úspěchem. Ty naše témata byly velmi různorodá, od čokolády po pěstování vína až po třeba vinné úžasné esenciální oleje. Tak tady vidíte na prvním slajdu pravidla naší online talk show. Jsou velmi jednoduchá. Tuto talk show natáčíme a posléze bude také zveřejněna. Můžete v průběhu celého toho povídání posílat své dotazy do chatu. Budu rád, budu ho průběžně kontrolovat. Pro ten nejkvalitnější poslech si prosím stište mikrofon, určitě ne zvuk, aby bylo vůbec slyšet, o čem si tady hovoříme. No a kamera, to už nechám na vás, vaše soukromí, kdo bude chtít, tak ať si kameru klidně zapne, já klidně budu rád se dívat do očí, nejenom do této obrazovky, i když minimálně do těch jedních očí se dneska budu dívat rád celý večer, protože i naše pozvání přijal dnes večer jeden z našich hostů. Tak si budeme povídat a aspoň zprostředkovaně se vidět do tváří. Tento webinář realizujeme na systému Microsoft Office 365 Teams, což jste si tedy zkusili i na vlastní kůži. Přišla vám pozvánka do e-mailu a vy jste se přihlásili. Po tomto webináři vám zašleme spojení na licenčního partnera Microsoftu, což je společnost DAQVAS, který vám v případě zájmu pomůže s jeho implementací. Pojďme pár slov k podnikatelské platformě Helas, kterou velmi dobře znáte, fungujeme od roku 1997 a to celorepublikově. No a kdybych tady měl hovořit, koho vlastně sdružujeme, tak já to zhrnu všechny lidi s aktivním přístupem k životu. Podnikatelky, podnikatele, zástupce českého biznesu, exportu, marketingu, obchodu, ale úplně zjednodušeně všechny z vás, kteří máte rádi a poznáváte unikátní české značky, projekty, vaše kolegy, české podnikatele, vizionáře, tak s těma všema si povídáme už opravdu od roku 1997 a v tom letošním mimořádném roce 2020, který je pro všechny z nás opravdu jiný, tak si povídáme online. Pokud se bavím o soutěžích, tak jsou to soutěže ocenění českých podnikatelek, ocenění českých lídrů, také ocenění českých exportérů a dva klubové projekty, Cosmopolitan Executive Helas Ladies Club a Executive Helas Club, tak New Encounters Club. Tak to jsou všechno naše klubové projekty. No a pojďme už k dnešnímu povídání, k naší dnešní talk show, kterou jsme nazvali Vášeň pro lokomotivy i cesta je cíl. A je to tak trošku symbolické, protože v podstatě teď je doba, kdyby jsme se možná všichni potkávali i s touto ženou, kterou vidíte na tomto slajdu, Helenou Kohoutovou, která založila podnikatelskou platformu Helas, a na těch následujících slajdech, které vidíte, vidíte všechny naše partnery, kteří nám pomáhají i v tom letošním, i v dalším, doufám, budoucím roce, aby jsme se mohli potkávat. A možná bychom se na jednom z eventů potkali i s touto dámou, kterou vidíte na následujícím slajdu a také ji brzo uvidíte už na té obrazovce. Jmenuje se Romana Schauerová. Je to jednatelka společnosti Kladenská dopravní a strojní SRO. A když mluvím o tom, že bychom se teď potkávali, tak by to bylo proto, protože by byla největší sezóna vánočních firemních večírků. Tradičních, to je něco, na co jsme se asi všichni vždycky těšili, popovídat si s kolegy, se kterými jsme si možná během roku toho moc neřekli a jak si v určitém stavu a hodině určitého večírku si třeba promluvit i se šéfem, co se nám líbí a nelíbí na naší firmě. Ne, ale bylo by to zkrátka o tom povídání a o té velmi přátelské vánoční atmosféře, která ale nemusí být jenom před Vánoci, ale v průběhu celého roku, protože eventy máme určitě všichni rádi a já o to víc jsem dnes rád, když mohu zpovídat
hosta a znát tu značku osobně. Proto jsem si vlastně už jednou s takovýmto zážitkovým vlakem nedávno projel. I s vámi, někteří z vás, možná, kdo jste teď s námi tady online, tak mi můžete napsat, jestli jste se byli společně s námi podívat v Nižboru ve sklárně, kam jsme dojeli na jedné z akcí právě s kladenskou dopravní a strojní a mohli jste se vidět také s Romanou Schauerovou, která už je teď online a já jí konečně zdravím a dávám jí slovo. Krásný dobrý večer. Krásný dobrý večer i vám. Já vás taky zdravím. Romano, první otázka, která je vždycky pro naše hosty. Kde se nacházíte? Kde jsme vás zastihli? Jak se vám daří? Jak se máte? Zastihli jste mě doma. Dneska jsem se na vás nachystala. Tady původně jsem myslela, že budeme promítat z kanceláře, ale nakonec jsem to změnila a už jsem v klidu tepla domova. A když budu ještě pátrat, je to v České republice, je to někde, přiblížíte nám okres, anebo přímo řeknete, kde se nacházíte? Tak u nás je to jednoduché, a protože jsme kladenská dopravní a strojní, tak já vás zdravím z Kladna. Výborně, tak jsem si to myslel správně. No a dokážete zhrnout, jak se máte, máte nějakou předvánoční náladu? Já vím, že jak se máte a jak jste prožívala ten letošní rok, to probereme, na to bude hodně času, ale taková ta bezprostřední americká otázka, jako how are you, tak co mi odpovídáte? Tak já se snažím celou tu situaci ohledně covidu vnímat pozitivně, takže nebudu říkat, že se máme špatně, máme se určitě dobře, protože jsme všichni zdraví, což je teda nejdůležitější. Práce už je trošku horší, nicméně věřím, že v příštím roce se to zlepší, takže za nás dobře. Romana Schauerová je naším dnešním hostem, výjimečná dáma, která miluje lokomotivy, umí vdechnout nový život a překvapit netradičním eventem. Tak to jsem si připravil, takový úvod. Nicméně o té vaší společnosti asi úplně nejlepší, když pohovoří ten, který opravdu založil, který prožívá, který podniká. Takže mám tady na vás připraveno několik otázek, ale ta první je úplně asi. A teď si říkám, jestli ji vlastně ještě máte ráda, protože vám ji určitě už položilo mnoho možná známých novinářů. Prostě víte, jak to je. Žena, půvabná, krásná a lokomotivy. Tak jak jste se k tomu dostala? A posléze vás poprosím, jestli tedy představíte kladenskou dopravní a strojní. Kdo jste, co jste, čím jste výjimeční? Tak já bych začala tím, jak jsem se k tomu dostala. Myslím si, že to je příběh, který už mnozí z vás slyšeli. Já jsem původně vystudovala mezinárodní vztahy, nicméně moje cesta šla směrem teda do českého prostředí, do železničního provozu a k lokomotivám a celkově této problematice jsem se dostala přes mého muže. Já vždycky říkám s oblibou, že on si splnil svůj dětský sen, protože on skutečně od malička lokomotivy miloval. Byl to klasické dítě, které stálo u kolejí, mávalo na vláčky. A po jeho kariéře k sobě přizval mě a společně jsme v podstatě vytvořili kladenskou dopravní a strojní. Takže pardon, nebylo to tak, že teď byste mě překvapila, kdybyste řekla ne, rozhodně u mě nikdy žádné panenky, nic takového, hrála jsem si z lokomotiv a byla jsem posedlá odmala, tak to zase ne. Takhle zase úplně ne. Dobrá, no a pojďme tedy, představte nám vaši společnost pro nás. Takže společnost jsme založili s manželem v roce 2007, jsme vlastně jediný vlastníci, nemáme žádný zahraniční ani jiný národní kapitál od jiného investora a v podstatě prvotní myšlenka byla dělat klasickou železniční nákladní přepravu. Mm-hmm. Takže na začátku v roce 2007 o zážitkovém vlaku nebyla vůbec žádná zmínka, takže jsme byli klasický přepravce nákladní. Opravovali jsme lokomotivy v prostorech nakladně a postupem času jsme začali přemýšlet, že bychom mohli udělat něco dalšího. Vznikla myšlenka zážitkového vlaku a tu jsme vlastně rozpohybovali záhy hned v roce 2009, takže jsme zakoupili první dva vagony a začali jsme provozovat takzvaný zážitkový vlak, ale jenom pro své vlastní účely. Na počátku jsme vlastně nepřemýšleli o tom, že bychom to dělali jakoby komerční akce. Moment, pro své vlastní účely. Takže jste si řekli s manželem, tak je víkend, někam si zajedeme tady jako vláčkem, lokomotivou, projedeme Českou republiku, nebo jak to mám chápat, pro své vlastní účely, pro přátele. Vystihl jste to téměř dobře.
Takže vznikla myšlenka, že budeme dělat akce skutečně jenom jakoby pro skupinu lidí, kterou známe a je nám blízká, což se tedy na začátku takhle přesně stalo. Nicméně mezi našimi přáteli je celá řada i našich obchodních partnerů, kteří když akci prožili, tak řekli, Ježíš, ale my bychom to chtěli jako pro firmu, pojďme to teda udělat. Tak jsme říkali, OK, tak protože se známe, tak my to pro vás tedy uděláme. A v podstatě na tady ten popud my jsme zážitkový vlak začali nabízet jako klasickou komerční službu. Mm-hmm. Vzpomenete si na ten první komerční a s tím zážitkem nějakým podělíte se, bylo něco, bylo to všechno pro vás jako úplně nové, nebo čerpali jste, kde jste čerpali třeba inspiraci, nevím, jak byla velká konkurence v té době v České republice, nebo jestli jste se jeli podívat, nebo od někoho slyšeli, jak to chodí v zahraničí. Jak byste zazpomínala na tuhle dobu pár let dozadu, na ty začátky s tím zážitkovým vlakem? Tak začátek zážitkového vlaku byl hned vlastně výstřel do výšin. Ano. Protože naše první akce, kterou my jsme udělali, tak vlastně bylo turné se skupinou Čechomor na Slovensku. A tak byste se toho nebáli. Tak. Dobře. Takže my jsme si řekli, že nebudeme troškaři, ostatně tak jako to máme se všemi ostatními službami. Jasný. Takže jsme začali hned touto formou, kde jeli teda naše dva vagony plus vlastně generálním partnerem celé této akce byla tenkrát společnost Viamont DSP, dnes je vlastně to společnost Strabag. Mm-hmm. Takže jsme udělali takovouhle komerční akci, kdy vlastně jsme jeli všichni vlakem, včetně kapely, včetně všech techniků a vlastně i techniky jako takové, ta byla naložena na vagónech a po celou dobu jsme si vlastně všechno vozili. Vždycky večer jsme někde přijeli, vyskládali, postavilo se pódium a následující den vlastně v odpolední večerních hodinách byl koncert a to přímo na nádraží. No, že se u vás ve vlaku dá zpívat, to bych pochopil, ale vy jste to teda rovnou zahájili takhle hezky s Čechomorem, no tak to opravdu jste se toho nebáli, to je výzva a to je možná zase další příklad, když tady zpovídám úspěšné podnikatele, že prostě jako není malých výzev a nebojíme se toho, ale přece jenom na začátku byla tam třeba nějaká pochybnost, prostě když to nevíde, vrátíme se zpátky k té klasické, k té přepravě tomu biznesu, byla to jakoby krok do neznáma, nebo jste si řekli a rovnou tady tím Čechomorem, jo, baví nás to prostě jedeme do toho. Určitě to byl krok do neznáma, protože vlastně do té doby tyto akce, a ani bych neřekla tohoto charakteru, dělaly České dráhy, ale v rámci spíš jakoby nostalgických jízd s parními lokomotivami a akce na tento způsob. Ale udělat párty ve vlaku, svatbu ve vlaku, nějakou minikonferenci, team building ve vlaku, tak to vlastně do té doby byla úplná novinka a v tom roce 2009 si troufnu říct, že to nikdo předtím nedělal. No a máme rok 2020, ať už je jakýkoliv, k tomu se dostaneme, tak evidentně samozřejmě jste získali mnoho spokojených klientů a vy jste to tady už teď trošku naznačila, tak pojďme rovnou našim tady posluchačům a divákům říct, co si mají představit pod pojmem zážitkový vlak. Já to letos zažil taky poprvé a říkal jsem si, tak co mě tam čeká. Na druhou stranu bylo to v rámci podnikatelské platformy Helas, tak jsem si říkal, bude to všechno jako, nebude to žádná divočina, ale já jsem teda pro všechno, i kdyby byla divočina, ale co si tedy máme představit pod pojmem zážitkový vlak a kdyby jsme chtěli pro svoje zaměstnance a naši hosté i v jakém třeba kruhu, pro kolik lidí, pojďme to trošku rozebrat ten zážitkový vlak jako takový. Co nabízíte přímo v něm, pro koho, co tam můžeme očekávat a vlastně co byste nám třeba ušili na míru, jestli i ta je taková takový požadavek, že vlastně moc nevíme, co se zaměstnancema, tak jestli připravíte program, jak to tak probíhá, pojďme to takhle trošku probrat. Tak dal jste mi velmi náročnou otázku. Několik. Takže těch variant je v podstatě několik a ve vlaku se nechá i téměř cokoliv udělat. Takže já bych začala od začátku, že vlastně ta souprava má dneska 5 vagonů s kapacitou zhruba 250 osob. S tím, že pokud chceme udělat akci jakoby většího charakteru pro větší skupinu lidí, tak máme partnera, jsou jimi i České dráhy, od kterých si vagony půjčíme. Každopádně klient má od nás všechno na klíč a nemusí se vůbec o nic starat. Takže co se týká kapacity, tak můžeme říct, že
největší počet cestujících, který jsme vlastně kdy přepravili, tak je 1200 lidí a byla to cesta do Rumunska. Takže i takováhle akce tohoto charakteru se nechá udělat. Co se týká akcí jako takových, tak my je rozdělujeme v první řadě na akce pro veřejnost a potom na akce firemní. Akce pro veřejnost děláme zhruba 4x do roka a pod tím si můžete představit, že chcete vzít rodinu na výlet, chcete je vzít za zábavou, dám příklad středověkou krčmu v Dětenicích. A my vlastně vlakem dojedeme tam, ve vlaku je zajištěn komplet catering, včetně nápojů, občerstvení, takže můžete se občerstvovat po cestě, dojedeme do Dětenic, pak je program v Dětenicích, středověký program, který tam je, večeře a potom zpáteční cesta do našich domovů. S tím, že zrovna třeba Dětenice jsou variabilní jak pro rodiče s dětmi, tak i pro dospělé. A pokud je ta skupina složená spíše z dospělých, tak je možné zařadit potom ve vlaku i diskotéku, pokud ta skupina je na to i naladěná. Takže to by byly akce pro veřejnost a akce firemní, tak tam v podstatě ta vlaková souprava je osazena audio i video, takže tam můžete udělat svou vlastní prezentaci svého výrobku, svojí firmy, může tam proběhnout nějaká minikonference, miniškolení, team building. Můžeme k vám tomu zase opět zařídit občerstvení, včetně nápojů, kompletního cateringu. A buď je to cesta jenom ve vlaku, anebo je to vlastně to, co jste s námi zažil vy do Nižbora, kdy jsme jeli z Prahy do Nižbora do Skláren, pak byl program ve Sklárně a zase byla cesta zpátky. Takže se nechají dělat různorodé akce. I trošku malá diskotéka tam byla. I když vlastně, ale on ten vlak pak neskutečně svítí, když je tam ten party vagon, že? Když prostě se to pak rozjede, tak my už jsme jeli za tmy a já jsem viděl, když jsme pak přijížděli, tak řidiči teda mávají, protože to opravdu jsme vidět. To je pravda. Je to nepřehlednutelné. Je to, ano. Ono by to byla nuda, kdyby to byla jenom šedže, kdyby tam nebylo nic vidět. Romano, povíte mi tedy, když jste měli nějakou vizi, měli jste podnikatelský plán, tak jak se ta vize proměnila za těch 10 let, kde byly ty plány na začátku od toho Čuchomoru až po teď? Opravdu se to výrazně změnilo, nebo vy jste tam říkala velké cesty i teda do zahraničí, nebo ještě jsou plány, anebo neomezené možnosti pro klienty, kdyby opravdu chtěli do míst, teď nevím, někam ještě vzdálenější než Rumunsko, tak s jakou takovouhle výzvou jste? A to znamená, překročili jste to, kam jste se chtěli dostat hned, a co vlastně plánujete, jaká je ta budoucnost, ta motivace být, ještě dojet dál, převést více lidí a mít ještě větší zážitky než doposud. Tak já si myslím, že my jsme naší vizi překročili v okamžiku, kdy jsme uspořádali právě cestu do Rumunska. To byla akce, která je nezapomenutelná. Určitě první byla velmi nezapomenutelná, protože jsme pořádně nevěděli ani do jakého prostředí jdeme, protože přece jenom jakoby Rumunsko je zase trošku někde jinde, než je Česká republika. Takže celkově ten proces byl velmi komplikovaný. Vyzkoušeli jsme si tam na tom komunikaci hned z několika státy, protože jsme jeli přes Slovensko, Maďarsko až tedy do Rumunska. Takže vlastně všechno, veškerou dopravu řešíte jednotlivě s každou zprávou jakoby zvlášť. Takže tady si myslím, že jsme takzvaně překročili svůj vlastní stín, co se týká akcí ve vlaku. Nicméně musím říct, že to pro nás byla perfektní zkušenost a musím i říct, že jsou i klienti, kteří nás poptávají na akce po Evropě. Tam pouze je jediný problém a tak jako vždy, tak je to problém finanční, protože Česká republika oproti ostatním státům relativně na provoz té drážní dopravy, železniční dopravy je relativně dostupná. Bohužel v ostatních státech tomu tak ne vždycky je. Takže ty akce potom pro klienty malinko troskotají někdy na těch finančních prostředcích, které jsou prostě nemalé. Prozradíte nám něco? Tak dobře, cesta do Rumunska byla asi opravdu velmi, velmi i technicky náročná, ale
Tak nemusíte říct všechno, já nechci úplné pikantnosti, ale tak minimálně překvapilo vás nějaký požadavek od klienta, něco, co jste si řekli, aha, tak to tu ještě nebylo, nebo čekáte na něco takového, kde si říkáte, tak tady to jsme si řekli, že to už mohlo být před několika lety a konečně přišel klient s něčím, co nás jako ještě nenapadlo nebo překvapilo, nebo už jste opravdu zažili všechno. Tak všechno jsme určitě nezažili, to určitě ne. Tak většinou nás klienti překvapí, že chtějí jet vlakem někam, kam nevedou koleje. Dobře. To je pro nás vždycky největší překvapení. Romano, to je výzva, to je prostě výzva pro vás. To je, vy působíte, že prostě jste žena, která jako dokáže všechno, no tak... No, tak všechno teda nedokážeme, musím říct. Takže tím nás klienti občas překvapí, to je bohužel požadavek, který ani my nedokážeme splnit, ale většinou se snažíme na požadavky našich klientů reagovat operativně a pokud je to možné technicky a samozřejmě i v souladu s veškerou železniční dopravou, tak se snažíme klientům vyjít vstříc. Jezdíte i vy sama, zúčastňujete se těch eventů, chcete tam být sama zúčastněna, protože technicky vím, že vlastně, jestli to řeknu správně, tak váš muž tam má co do činění velmi, on si to nenechá ujít, protože on, pokud vím, je rovnou i strojvůdce, jestli se nemýlím, nepletu. Nepletete, to je jeho, bych řekla, největší koníček a jeho největší privilegium, které si nenechá nikdy upřít, takže pokud jede zážitkový vlak, tak ve většině případů on je skutečně na palubě lokomotivy a je v roli strojvedoucího. A co se mě týká, tak na většinu akcí jezdím i osobně. Pojďme teď trošku, já nechci říct do smutného povídání, to ne, pojďme do reality a to je rok 2020. Asi touhle dobou, prosinec 2019, jste měli eventy, asi jich bylo hodně. Ještě možná na tomu potom začátku nebo na začátku toho letošního roku a pak přišlo COVID, přišla pandemie. Tak tam se poslední týdny a měsíce mnoho u podnikatelů, tak budu zvědavý i na vaši odpověď, jestli se toho tématu můžeme dotknout. Jak vás osobně postihla tahle krize? Pojďte, buď to si stěžovat, buďte upřímná, nechám to úplně na vás. Jak, nikdo jsme to nečekal, to je jasné, ale jak je to konkrétně u vás ve vašem biznise? Co to pro vás znamená ten letošní rok? Tak pro nás určitě znamená obrovské ztráty. Protože tak, jak jste avizoval, tak těch akcí pro letošní rok jsme měli nasmlouvaných skutečně hodně. Musím říct pozitivní zprávu a věřím, že to tak bude. Když vlastně přišel COVID na jaře, tak jsme z toho samozřejmě byli všichni zaskočení. Určitě si myslím, že většinu z nás zasáhla nějaká panika z toho, co se vlastně jakoby bude dít. Pak jsme se s tím tedy naučili žít a musím říct, že většina, nebo troufám si říct, asi ne většina, ale všichni klienti, kteří měli mít vlastně akce na jaře, tak je přesunuli pozitivně na podzim. Což pro nás byl obrovský náboj v tom, že v tom vlastně nejsme sami, že všichni prostě to chtějí nějakým způsobem ustát, někdo možná s trošku větší ztrátou, někdo s menší. Nicméně ty lidi jsou nastavený na to se skutečně potkávat, protože ten osobní kontakt nemůže vynahradit podle mého názoru nic. Takže jsme byli naladěni na to, že ten podzim bude skutečně už jakoby pozitivní. Věděli jsme, že to nebude jako před covidem, protože to už asi nikdy nebude jakoby před covidem. Byli jsme připraveni na to, že nás bude čekat řada opatření, řada hygienických opatření, která budeme muset dodržovat, řada opatření, co se týká třeba počtu osob ve vlaku. Takže s tím vším jsme byli smíření a pak tedy přišla druhá rána, že vlastně nebude ani podzim. Takže to už nás i trošku začala zachvacovat taková, jsem si říká, no tak to už úplně není jako dobře. Nicméně musím zase říct, že nás podrželi naši klienti, které jsme obvolali. Popovídali jsme si o situaci s
většinou jsme se setkali i osobně a řekli jsme si, hele, prostě to dáme, tak to přeložíme na příští rok, na jaro. A prostě to jako uděláme a budeme věřit v to, že to prostě bude jakoby fajn. Takže myslím si, že pro nás je pozitivní tady to, že vize, že ty firmy, ať už jsou to jednotlivci, menší firmy, větší firmy, se těch akcí účastnit jakoby chtějí a chtějí je dělat, chtějí buď ocenit svoje zaměstnance, kteří v této době prostě musí makat jak o život oproti těm, který bohužel musí být třeba na home officech nebo o práci přišli. Takže to je pro nás jakoby velmi pozitivní a věříme, že ta situace se do budoucna změní a budeme moct pokračovat v práci. A máme i hodně ohlasů na to od firem, že oni vlastně ten vlak je pro ně ve finále takové centrum, kde se ty lidi potkají a oni je vytáhnou z těch home officeů a znova vlastně začnou dávat ty týmy vlastně dohromady, protože ani pro ně to není jednoduchá situace, když je museli tímhletím způsobem násilným v podstatě rozpustit a nechat je doma. Takže věříme, že ten příští rok bude lepší. A co lidské zdroje, Roman, museli jste propouštět? Nemuseli. Propouštět ani nebudeme, protože my zastáváme myšlenku, že ti naši lidé pro nás dělají spoustu let. Ty týmy nestavíte prostě ze dne na den. A ono propustit někoho je v podstatě velmi jednoduché, byť to je nepříjemná záležitost. Na druhou stranu zůstat úplně bez lidí, zrovna v našem případě, je krátkozraké, protože ty lidi školíte roky. To není o tom, že někdo se tohle to naučí dělat prostě za 2 měsíce. Takže my se snažíme naše lidi si udržet v rámci možností a propouštět nehodláme. Teď mě napadá vlastně, že díky vám já jsem zažil asi zatím ve svém životě jedinou party, jediný event v roušce. Od té doby vlastně, jak jsme se viděli, to už bylo s rouškama a od té doby vlastně jsem nikde nebyl. No. Tak teď už člověk není nikde, proto vysíláme online. Vy jste v průběhu té své řeči řekla zajímavou věc v polovině, to jsem si tady uložil, že už to nebude jiné, že to bude vždycky teď už jiné po covidu. I v tom vašem biznise, co konkrétně? Co myslíte, že už se nikde nevrátí do těch starých kolejí? Je to o té hygieně, bezpečnosti nebo vyhláškách? Jak to máme chápat? Já si myslím, co se týká nás, tak a akcí jako vlakových nebo i mimo vlakových akcí, kde se budou setkávat lidé, tak já si myslím, že většina, nebo nebudu říkat většina, ale část populace se tím nechala velmi ovlivnit tou situací, která je. A myslím si, že část lidí už na tyhle akce třeba ani nebude chtít chodit z důvodu toho, že v nich bude už ten věčný strach z toho, aby někde něco nechytli, ať už to bude covid nebo cokoliv jiného, co nás v budoucnosti ještě čeká, protože myslím si, že to není první takováhle akce, která tady je a asi nebude bohužel ani poslední. Takže si myslím, že tohleto v těch lidech nebo v části lidí určitě jakoby zůstane a věřím, že ovlivnění bude i na straně hlavně finančních prostředků, protože to postihlo celou řadu firem napříč všemi různými obory. Takže i tak si myslím, že ty firmy na to začnou hledět trošku jiným způsobem a byť si myslím, že tyhle ty akce je důležité pro zaměstnance, pro obchodní partnery, případně pro ten vrcholový management dělat, protože to může být jakoby odměna za tu jejich dobře vykonanou práci, tak i tak si myslím, že část lidí, část těch firm o tom bude přemýšlet zkrátka už jakoby jinak, no, jestli je to nutné. Kdybych byl velký podivín, můžu si vlastně pronajmout party vlak pro sebe? Nebo jenom pro můžete? Dva? Už se to stalo, můžete. Že já třeba jenom pár.
Aby jsme pronajali vlak pro pár, tak no, to se já nám vím, ještě že... nestalo. No a vidíte to, tak jsme našli nějakou první výzvu, čím bych vás překvapil. To se nám ještě nestalo, ale už jsme dělali akce charakteru, že jelo 10 pánů, kteří si chtěli popít kvalitní rumy, zahrát jízda, si u toho jízda. Blackjack a užít si večer po svém, takže, ale pro pár ještě ne. No tak vidíte to. Uvidíme, co vás všechno čeká. Dobře, takže to jsme probrali trošku i tu covidovou situaci. No mám tady otázku, kterou jsem si připravil, jaké jsou vaše plány společnosti v horizontu následujících 5 let. Tak vlastně nevím, jestli přemýšlíte v horizontu takhle dalekém, anebo jestli po covidu teď budete přemýšlet, co prostě bude, a teď si troufám říct, ani ne v roce 2021, jako třeba co bude za 2 měsíce. Tak máte pravdu, že v tomto jsme i my museli změnit naše myšlení a plánování, takže určitě, co bude za 5 let. Dávám to stranou, tu otázku. Můžu o tom snít, co bude za 5 let. Dobře, tak pojďme snít, co bude na jaře. Nicméně, my jsme se vybičovali i tady tou situací, že se nesoustředíme tedy jenom na zážitkový vlak a nesoustředíme se jenom na party akce a team buildingy vlakové. Nicméně jsme naše úsilí začali směřovat i mimo vlak, na mimovlakové aktivity, na konference, na team buildingy, na různé odborné semináře. Takže se snažíme jít i tady tím směrem, abychom měli v uvozovkách nějakou potenciální jistotu a samozřejmě zajištěn příjem pro naše lidi. Když jsme připravovali tohle povídání vůbec v rámci podnikatelské platformy Helas, tak jsme připravovali scénář a určitě nás všechny taky zajímala taková ta technická stránka. My jsme to trošku probrali na tom začátku, jak jste se vůbec dostala k těm lokomotivám, ale mám tady taky tak otázky, které nás zajímaly, jak jste vůbec tu lokomotivu kupovali, nebo ono, a teď by to možná chtělo vašeho manžela, že nebudu po vás v podrobnosti přesně typ lokomotivy a co umí a neumí, ale nebo jak se opravovala, nebo jestli byla nová, ale tak trošku o té historii určitě sama dobře víte něco, tak té technické věci, když se vrátím na ten začátek, která ta lokomotiva bude, nebo kolik jich máte, prostě něco tady o tom technickém zázemí vašim, jestli byste mohla říct pár slov. Tak vlastně nejvyšší počet lokomotiv, kterého my jsme dosáhli, tak byl 18. S tím, že začínali jsme s počtem 5 lokomotiv, které už předtím vlastně koupil můj manžel sám jako fyzická osoba, když vlastně s tímhletím nápadem dělat železniční dopravu v soukromém sektoru začal. A co se týká nákupu lokomotiv, tak tam v podstatě to funguje tak, že vy si vytipujete provoz, kde je třeba nadbytek lokomotiv, nebo je to provoz, kde končí vlastně železniční doprava. Navštívíte tu firmu, poptáte se, zda by byla varianta možnost tu lokomotivu odkoupit, a pak už se vlastně rozjíždí klasický obchodní proces dohadování o ceně, o stavu té lokomotivy. Co se týká těch technických parametrů, tak tady my to máme s mým mužem rozdělené. Takže na všechna tato jednání jsme vlastně jezdili společně. On vlastně za tu technickou část a já potom vlastně za tu obchodní část. Takže on udělal vlastně technický posudek té lokomotivy, v jakém je technickém stavu, jak je schopná, podle toho se vlastně navrhovala cena. A pak jsme řešili už ten obchod jako takový. Vy jste mi říkala v úvodu, že vlastně to bylo rok 2009, 2010, tady to bylo všechno nové. Jaká je situace v roce letošním, po těch 10 letech? Je velká konkurence, zrodila se konkurence, jste lídrem trhu, jak to je? Konkurence je obrovská dneska už. Ano. My když jsme začínali v roce 2007, tak... Na české železnici bylo zhruba 25 dopravců.
Z toho samozřejmě byly největší dopravcem České dráhy, ČD Cargo, společnost Metrans jako nákladní dopravce. Pak postupně do toho začal vstupovat RegioJet a různí takový jakoby menší dopravci, kteří si provozují třeba tu vnitropodnikovou dopravu. No a dneska, když se na to podíváme, tak dneska je 140 dopravců v České republice, kteří mohou provozovat nákladní železniční dopravu. Takže ta konkurence už je dneska skutečně jakoby velká. Nicméně naší výhodou je to, že my máme lokomotivy jak v osobním vlastnictví, tak vlastně máme k tomu i opravárenské prostory. Takže máme benefit v tom, že když lokomotiva se porouchá, tak zajedno máme hned náhradní vozidlo a nebo můžeme začít rovnou opravovat, což je obrovská výhoda, protože těch opravárenských prostor v České republice postupně ubývá, tudíž tohle je obrovská výhoda. Jaká byla třeba na začátku, cítili jste jako nějakou obavu teď, jako myslím, že tady nemám nikoho z hostů z Českých drah, tak nemusíme být konkrétně, tak nevíte, kam mířím, jestli najednou jste byl někdo pro ně absolutně zjevení a vlastně jako jste cítili, že tam není spolupráce, nebo je tam, berou vás, jak to mám tohleto chápat? Já si myslím, že jako zjevení jsme určitě působili. V dobrém slova smyslu, nebojte. Tak. Protože nikoho vlastně nenapadlo, že by tohleto mohl být nějaký podnikatelský plán, začít něco takového dělat, takže určitě v tomto smyslu ano. Ale co se týká konkurence vůči Českým dráhám, tak si myslím, že určitě ne. Protože oni to mají založené na trošku něčem jiném, vždycky se zabývali spíše jakoby nostalgií, a tou dopravou jako takovou. Takže oni i dnes, vlastně když to srovnáme náš zážitkový vlak a jejich akce, které oni třeba i pro firmy dělají, tak oni to dělají skutečně jenom jako dopravu. Je dopraví z místa A do místa B, ale my k tomu nabízíme vlastně ten bonus toho kompletního programu a vlastně přípravy toho programu jako takového. Máte v hlavě, nechci samozřejmě přesný počet, to byste mě překvapila, kolik lidí jste třeba přepravili už za tu dobu? Dá se to takhle odhadem, nebo máte číslo? Číslo tedy nemám. A úplně přesně, prosím vás. Ale když jsem o tom přemýšlela nad touto otázkou, kolik lidí my jsme vlastně už přepravili, tak já si troufnu říct, že už jsou to 10 000, protože těch lidí vlastně za těch 10 let už bylo skutečně mnoho a když to vezmeme nějakým jenom holým průměrem na akci, která má 150 lidí a těch akcí my uděláme zhruba 30, když zase udělám nějaký průměr, tak už jsou to skutečně jakoby desítky tisíc. No. To už je hezké číslo. to už je nějaký počet. My jsme tady probrali, bavíme se a hovoříme stále s Lenkou Schauerovou, jednatelkou společnosti Kladenská dopravní a strojní. V tom našem povídání teda musím říct, že když tady mám podnikatele, bavili jsme se tady v minulých dílech o čokoládě, tak jsem na ní dostal chuť. S panem Osičkou tady bylo rodinné vinařství, no tak to jsem tady neměl to víno. A jak si tady my povídáme, teď už prosím vás, Romano, taky skoro 40 minut je o čem si povídat, proto to vždycky tak utíká. Tak mě teda osobně to chybí, co vám? Prostě setkání s lidma, event, je to prapodivné se nejít někam pobavit, co říkáte. A co vlastně Silvestr? Měli jste vždycky Silvestry? Silvestry ve vlaku my neděláme. Nedělali jste. Neděláme a vlastně to je jediná, nebo jedna z akcí, kterou jsme řekli, že vlastně dělat nechceme. Vy o to nechcete přijít, o ty lokomotivy, že? O ten interiér. Co pak
lokomotivy, ty se opraví. Ale ten interiér. Jsou už to akce, které jsou jako hodně veselé a přece jenom jsme pořád na kolejích a je potřeba dodržet i nějaká bezpečnostní pravidla. Takže dovedeme si představit Silvestr, kde to bude kombinace vlaku, kdy my vlakem dojedeme do nějakého místa, kde se pak ta akce bude konat. Ale že bychom udělali silvestrovský večer pětihodinový jakoby pouze ve vlaku, nevidím v tom až takový úplně smysl. Mm-hmm. Teď mě vlastně napadla otázka, když se nejezdilo, nejsou eventy, tak váš muž, který určitě, on to miluje, tak jako vy, ale on je opravdu až asi posedlý úplně těma lokomotivy, a když jsme se o tom bavili i osobně, když jsme se poznali, tak on se jenom tak, projel se teď on jenom tak sám v té covidové době, řekl vám, prosím tě, já musím někam zajet, nebylo to tak trošku, nebo seděl doma chudák? Ne, tak já si myslím, že můj muž se tady rozhodně nenudí a místo tady osobního vlaku teď vozí nákladní vlaky, takže on se na lokomotivu dostane, takže on určitě netrpí žádným nedostatkem toho, že by se nemohl jet projet. A ty plány toho karga, když teda pominu ten zážitkový vlak, že nemáte jenom ty zážitky, je tam ta nákladní stále, tak jaká tam je třeba vize do dalších let nebo plán? Tak v podstatě ta firma je dneska nastavena už nějakým jakoby směrem v té kargo přepravě a běží to kontinuálně stejně. My jsme si vybrali segment trhu, kde se zaměřujeme spíše na ty stavební činnosti na železnici, takže neděláme klasické jakoby transitní vlaky přes Českou republiku. A myslím si, že to je ta cesta, kde ten prostor na to další rozvíjení určitě je. A cesta a prostor na další obor, že jak vás poslouchám, tak vy opravdu s manželem se nenudíte. Vy jste tady už to trošku naznačila, že i z toho klasického zážitkového vlaku vlastně už dneska připravujete pro klienty eventy a team buildingy, tak jestli o tomhle pojďme se bavit o tom, že už ta doba, dejme tomu na jaře, bude úplně tak, jak to všecko má být, už to nebude regulované, tak co byste nabídli klientům a třeba i ve spojení s tím zážitkovým vlakem, anebo prostě kdyby do vlaku nechtěli. Tak vy jste tady už naznačila něco, že umíte připravit, tak prosím. Tak určitě by záleželo na typu klienta a na akci, kterou by si představoval. Každopádně my se vždycky snažíme klientovi nabídnout něco zajímavého, něco možná i trochu adrenalinového, pokud ta skupina je na to naladěná. Takže spíše se snažíme jít touto cestou, aby to bylo pořád netradiční a pořád pro ně zajímavé. Tak věříme, že to netradiční a zajímavé nás všechny bude zase brzo čekat a že se brzo potkáme. Jak vy to tedy vidíte osobně? Nejste samozřejmě tady, nemůžete predikovat, ale tak jak vy to vidíte? Kde bude první event pro klienta? Tak doufáme, že brzy. Dobře. Doufáme, že brzy, ale určitě si nedovolím tady predikovat. Já vím. Ale jinak. Máte určitě samozřejmě svoji databázi spokojených klientů, protože ten feedback vlastně, nebo firmy se vracejí s těma zážitkama, tak možná jste mluvila s někým z nějaké firmy, kdo už trošku budou plánovat, anebo taky my tady tak jako říkáme, že ta doba vlastně nikdo moc neví, jestli kultura eventy, jestli to bude první kat v tom následujícím roce, anebo jestli prostě, já si to tak úplně nemyslím, protože prostě ty zaměstnanci potřebujou trošku zase ten osobní kontakt, to se shodneme, když budou rok na home officeu, tak jestli máte třeba i nějaké signály z těch velkých firm nebo i menších, to je jedno, ale zkrátka z firm, že do toho půjdou, že prostě s váma počítají nebo vůbec obecně, že ty eventy zase budou zpátky. Tak určitě naši klienti, kteří, jak jsem říkala, už jsou nasmluvaní a ty akce byly teď odložené, tak ty s nimi počítají. Ozývají se pomalinku noví klienti, což je pro nás taky pozitivní. Takže já věřím, že ten příští rok i se všemi případnými opatřeními, která nás asi neminou, ty akce už budou znovu spuštěny, protože jak jste zmínil, tak
je potřeba se zase dostat mezi lidi, je potřeba začít komunikovat, jak se říká, face to face, a nejenom prostřednictvím obrazovek, protože to je sice fajn, že můžeme být všichni jakoby online, na druhou stranu ten osobní kontakt je podle mého názoru k nezaplacení. Určitě taková jako zážitková jízda, kdybych si tady vzal iPada a po bytě opravdu, není to ono, bylo to s váma tam, no, bylo to skvělý, je to neopakovatelný a já věřím, že to zase bude určitě brzo. Romana Schauerová z Kladenské dopravní a strojní SRO, výjimečná dáma, která miluje lokomotivy, probrali jsme, jak se k ním dostala, probrali jsme, kde všude za těch 10-12 let, co ta zážitková firma, kam jste se podívali, kolik jste lidí přibližně přepravili a na co všechno vlastně jste schopní reagovat na podnět klientů. Blíží se Vánoce, tak bezprostředně asi za podnikatelskou platformu Helas bych vám chtěl vám, vaší rodině, všem ve firmě, protože jsem některé z nich poznal osobně, popřát krásné Vánoce. Moc vám poděkovat za to, že jste si udělala čas v tomto online prostředí. Vy sama, změnilo to ten letošní rok? Jste víc na onlineu a jak to sama teď úplně za sebe vnímáte, business schůzky a podobně pomocí Teamsu a Skypeu? Je vám to proti srsti? Už jste si zvykla? Jak to je? Co můžete dělat, že? Já musím říct, že já jsem se s tím smířila. Nicméně upřímně musím říct, že jsem v tom trošku sabotér. A snažím se s těmi lidmi se setkávat osobně, pokud je i ta druhá strana tomu nakloněná, tak já to jedině vítám a samozřejmě pokud to tak být nemůže, tak využíváme Teams stejně jako platforma Helas. Takže smířili jsme se s tím, že i tahle ta forma komunikace nás teď do budoucna asi na chvíli ještě čeká. Ale já věřím, že do budoucna se potkáme, tak jako jsme se potkali při té skvělé jízdě, že se znovu potkáme, že uděláme další výjezd v rámci podnikatelské platformy Helas. Já vám osobně přeji, vy jste těch eventů měli prostě nespočet, protože kromě hodně zdraví jsem si zvykl v posledních týdnech taky přát hodně práce, protože i to je samozřejmě potřeba. Pozdravujte manžela, mějte krásné Vánoce a moc děkujeme, že jste si udělala čas a ať se firmě daří a dneska vlastně 14 dní před Vánoci bavili jsme se u eventu o zábavě, o setkávání s lidma, tak ať to brzo zase, ať se můžeme vidět tváří tvář s vámi osobně, ale taky se všema vašima klientama. Já vám děkuji za pozvání. Děkuji i platformě Helasu za to, že nám toto setkání umožnila. A všem zúčastněným přeju krásné a klidné Vánoce, hlavně prožité ve zdraví a klidu. Děkujeme a ještě mi vydržte, protože mezi námi vítám Helenu Kohoutovou. Dobrý večer, já vás všechny, dobrý večer, Romanko. Já se přiznám, my jsme dneska měli výjimečný den, syn oslavil třetí narozeniny, tak ta oslava má několik etap a ta večerní, to už jsem nečekala, ale byla, tak se omlouvám, že jsem připojila až na závěr, ale poslouchala jsem a taky chci popřát hodně zdraví, hodně spokojenosti a ten vlak, který jsme měli do Nižboru letos v září, v říjnu, byl úžasný a všichni na to ještě teďko vzpomínají, takže věřím, že vymyslíme zase nějakou další krásnou jízdu a všem hezké Vánoce a děkujeme za důvěru a za spolupráci a za to, že jste vlastně v tom letošním roce s náma asi 2000 lidí nejelo teda osobně, ale na tom onlineu. Takže pojďme se s tím popasovat a půjdeme dál. Půjdeme dál, říká Helena Kohoutová. Heleno, zdravíme tě a děkujeme a všechno nejlepší. Děkuji. Vyřídím to synovi, bude mít radost určitě. Až do půlnoci. No, to bude mít dneska dlouhý. Zdravíme. On je po mamince. Naschledanou. Děkuji. Naschledanou. Ahoj. No vidíte, Romano, ale to se dobře poslouchá, prostě lidi mají chuť samozřejmě oslavovat, tak to k nám patří samozřejmě. Takže ještě jednou, ať se vám daří a doufám, že brzo se uvidíme. Mějte se moc hezky. Díky za pozvání, mějte se hezky, naschledanou. Naschledanou, hezký večer. Vážení posluchači, já si vás dovolím pozvat na další online akci, tentokrát online webinář. Půjdeme trošku zase, no trošku, stále jedeme v biznise, ale tentokrát trošku takovým
trošku školením, trošku zážitkama, jak konečně skoncovat s neefektivní reklamou a bojem o zákazníka. Zdeňka Škochová, výkonná ředitelka Prospekta Česká republika SRO, tak ta nám o tom všechno poví, co se týče reklamy a také cílení na zákazníky a o té skutečné dobře cílené reklamě ve čtvrtek 17. prosince, tentokrát ve 14 hodin a 30 minut. Tak všechny, kteří byste se chtěli zúčastnit, tak nám dejte vědět a dostanete pozvánku do svých e-mailů. Tak to byla pozvánka vlastně už de facto skoro asi na poslední letošní online setkání. To bude tedy příští týden. Já se s vámi loučím. Dneska to bylo krásné povídání a zase si říkám, že se moc těším, až se všichni potkáme. Mějte klidné dny. Předvánoční zhon je všude, kam se podívám, tak zůstaňme klidní, zůstaňme hlavně v pohodě, hodně zdraví a brzy zase naslyšenou a naviděnou za podnikatelskou platformu Helas se s vámi loučí Josef Kudrna a taky Peťa Tůmová z režie. Mějte se moc krásně a ať se daří. Naschledanou.